faktor. X. Já jsem Rudá z Ostravy a řekl bych, že mi je po 30. Tuž chlapi v robotě říkali, že prej fajně rokově zpívám, tuž snad to vyjde, no. Phantom. I wanna make you the same. Tuž mám takovou jednu fajnou odstěvu, reklama na ticho. Reklamu na ticho dnes v telke dávají. Každý z nás pozorně, len čo sba dájú. Reklamu na ticho, a ten súčasný hit. Krásnym tichom z dovozu, na konte svoj hit. Môžete ho zohnať len pod rukou. Nádherné ticho z hôr. Výberové ticho, so zárukou. Získa ho, kto príde skôr. Už já jsem na Ostravě jako slavný, tu s tou peckou a... To věřím, no. Vy jste nás dostal normálně do úzkých. Chápete to? Co máme dělat teďka? Tož to je jasné, to je ano, ano, ano. Jasně. Protože já myslím, že jako teď bych co si hodil, že za to? To je jasné. No zbodeď. Počkejte, jak, jako že byste mu něco šouknul. No, ne, flašku. Flašku? To škoda, já jedu 430 lasku z Ostravy a teraz jako co uslyším. Proto se sám jak dlouho baví, abyste nemysleli, že jsme vás odbyli nějak. Bo v Ostravě jak bylo kolo, tuž to jsme měli jako na šichtě školení, to jsem nemohl. Jednodušší rozhodování. Bez bicích a bez kytary jenom, kdybyste...